Nazdar nerdi, jsou tady další komiksové bubliny, já jsem Lenny a vítám vás po delší době u tradičního shrnutí superhrdinských novinek. Já vím, že to nějakou dobu nevychází, ale oni nevychází ani ty komiksy. Jo, tohle shrnutí je zase za 2 měsíce, za květen a červen, a za tu dobu tady mám jenom v uvozovkách jenom 5 kousků, nějaký to znovuzrození hrdinu DC, který už není znovuzrození, 1 Marvelovku, 1 Black Label DC věc pro dospělejší čtenáře a pojďme si to všechno shrnout. Další díl pravděpodobně bude prázdninový, nebo bude to červenec srpen, takže to opět bude asi za 2 měsíce, ale jakmile začne září, tak věřím, že už se budou vydavatelé chystat na Vánoce a že už se do těch komiksů zase trošku víc šlápne. Pokud na mě někdo kouká poprvé, tak v téhle sérii vždycky právě procházím nový komiksy v češtině, který se točí kolem supráků, z 99% je to Marvel nebo DCčko, a každému dám jakýž takýž hodnocení. Palec nahoru, doporučuju, solidní zábava, stojí to za přečtení, palec dolů, nedoporučuju, srajda, anebo takové rozpačité krčení rameny, že to je fajn, ale něco tomu chybí. Začnu dneska Marvelem, respektive tou jedinou marvelovskou knižkou, kterou tu mám, a tou je Thanos vítězí. 3. book, který píše Donny Cates a kreslí ho Joe Shaw. Ono to má sice jako tady napsanou 3, ale funguje to samostatně. S těma předchozíma 2 knížkama od Jeffa Lemira to nemá vůbec nic společného. Je to jeden uzavřený příběh, který má jasný začátek a konec, takže můžete v klidu sáhnout po tomhletom. Donny Cates je aktuálně jedna z největších hvězd v Marvelu. Píše takový obrovský blockbustery, stylem bych ho asi nejvíc přirovnal k Marku Millarovi v těch jeho komiksech. Zapomeňte na nějaké jako filozofování a podobné věci. Je to hlavně o akci, o monumentálních řezačkách, o šokujících scénách a přesně tohle to najdete i v tom Thanosovi. Zápletka je tu hodně jednoduchá, Thanos proti své vůli cestuje do budoucnosti, kde se musí utkat s jedním hodně silným protivníkem a to je vlastně celý. Jo, rubačka. Donny Cates tady trošku jede jako na fanservice, vzhledem k tomu, že jsme v nějaký jako alternativní budoucnosti, tak si může dělat s těma zaběhnutýma marvelovskýma postavama prakticky co chce. Takže dojde tu třeba na Hulka a na Thorovo kladivo, ale v takových polohách, jakých je úplně neznáte. Prostě snaží se vás pomalu v každém sešitě něčím šokovat, střílí ze sebe nápady a jde vidět, že si to strašně užívá. Je to brutální, je to krvavý, pokud byste náhodou tenhle komiks chtěli koupit nějakému jako malému klukovi, který byl v kině na Avengerech a chtěl by si přečíst něco s Thanosem, tak zabrzděte, tady uvidíte Thanose, který trhá Ironmana vejpůl a hodně tu cáká krev a úplně bych neřekl, že tohle je čtení pro děcka. Zatím to ty předchozí 2 díly byly docela v pohodě, tam byl sice Thanos jako záporák, ale byla to taková ta poctivá vesmírná rubačka. Tak tohle místy připomíná, že jo, kultovního Old Man Logana, starého dobrýho Logana, který taky, že jo, byl v budoucnosti, kde byli superhrdinové mrtví a procházel tou krajinou a zjišťoval, co se děje. Tak tady jsme v tom vesmíru, kde se stalo něco podobného, zjišťujeme, co se tam stalo a dochází tam k těm krvavým bojům, kde Thanos jako likviduje, co se dá. Je to zábavný komiks a i přes tu mlácení má tady Thanos docela solidně vybudovaný charakter. Líbí se mi, jak to celý končí a závěrečná konfrontace, která se nějak vyvrbí, nechci spojovat. Je to takový jako pomrkání na Thanose Jima Starlina, což já vždycky ocením, když nějaký scénarista kouká do té minulosti, co se s tou postavou vlastně dělo a snaží se na to navázat, takže tady za mě dobrý. Já jsem ho četl v češtině teďka už podruhé, předtím jsem ho četl v angličtině, když vycházel. A musím říct, že na druhý přečtení už mě to tolik nebralo, protože ten Donny Cates funguje opravdu na té snaze šokovat. Jo, že obrátíte tu stránku a řeknete si, wow, tenhle hrdina dělá tohle, to je hustý. Jakmile víte, co přijde, tak už to tak hustý není, už ty zvraty čekáte, ale nechci za tohleto tomu komiksu srážet body, je to prostě zábavná akční jízda a pokud hledáte prostě pořádný blockbuster, že v kyně teďka nic není a chcete epickou krvavou rubačku, tak Thanose si pořiďte. Hodně dobrá je i výtvarná stránka, která se snaží o takový jako pochmurný tón. Nenajdete tu prostě namástrovaný hrdiny ve stylu Jima Leeho. Tady jsou všechny barvy takový hodně do temna, do fialové. Když je zabrán Thanos nebo jiná postava, činou mají obličej plných vrásek. Rozhodně z toho komiksu nesálá jako kamarádský pohodový dojem a je to tak dobře. Takže Thanos I když je to roubačka, tak palec nahoru doporučuju. Přejdu na DCčko, který si vezmu chronologicky. Jako první tu je Liga spravedlnosti od Geoffa Jonese s kresbou úžasného Ivana Reise. Ten s ním dělal už Green Lanterna. A je to přesný opak toho Thanose. Tohle je opravdu takový ten poctivý hrdinský mainstream. Krásně se na to dívá. Problém s touhle knížkou je, že to je doplněk k obrovské události Věčné zlo, že, které už tady předtím vydal BB Art, vyšla loni a je trošku nešťastný, že tohle nevyšlo zároveň s tím Věčným zlem, jo? Nebo že to nevyšlo třeba 2 týdny po sobě, protože tohle jsou vyloženě doplňkový příběhy. Nic moc se tady jako neposouvá, všechno podstatné se odehrává v tom Věčném zlu a tady sledujeme, vlastně je to rozdělené na takové dvě půlky. V té první nám Geoff Johns představuje ty záporáky o něco blíž, dozvíme se, odkud přišli, jaký jsou jejich motivace, proč dělají to, co dělají. A v druhé půlce potom sledujeme Cyborga, kterýmu se povede nabutovat ten jeho program zpátky. A je to taková jako poslední naděje těch pozemských hrdinů a snaží se přivést ligu zpátky a snaží se získat nějaké nové spojence. I když se Geoff Johns snaží a všechny komiksy, co jsou tady, mají hlavu a patu a jsou solidně odvyprávěný, on jako umí, tak když si to nepřečtete, tak vlastně o nic nepřijdete. Mně se líbila ta první část, kde poznáme víc ty záporáky, ale pokud jste, že už máte přečtený to Věčné zlo, tak víte, co se s těma záporákama vlastně stane, takže teď tak jako zpětně zjišťujete, kdo to vlastně byl. No a ta část se Cyborgem na mě působila hrozně výplňově. Jo? Jako představují se tady nějaké jako nové vedlejší DCčkovské postavy, u kterých teď si nejsem jistý, jestli dostali potom nějakou novou sérii, ale je to fakt jako strašně výplňový dojem. Geoff Johns se jako snaží, nic moc lepšího asi s tím vymyslet nemohl, to je prostě těžký úděl tie-inu, že když máte event, tak důležité věci jsou v té hlavní řadě. Tie-iny většinou jako koukají na ty události pohledem jednotlivých postav. Vzhledem k tomu, že ve Věčném zlu je Liga spravedlnosti mrtvá, tak jako Geoff Johns nemá s tím pracovat a proto vám jako nabízí tady ty záporáky a ty další věci. Ty záporácké příběhy jsou fakt dobrý. Pokud jste četli Metal, pokud jste četli ten díl s těma zlýma Batmanama, tak tohle je něco podobného. Fakt se mi líbí alternativní třeba pohled na Vejnovi, kde se dozvíte, jak vznikl Owlman a co se stalo v té uličce zločinu. Hodně se mi líbí první sešit věnovaný zlýmu Supermanovi, Ultramanovi, který dojede na ten náš svět, hledá ty postavy, který zná, jako jsou Perry White nebo Jimmy Olsen a zjišťuje, nebo nechápe, jak to, že tady fungují takhle jinak. Je to dobrý doplňkový čtivo, ale je to prostě jenom ten doplněk. No. A škoda, že to vychází po tak strašně dlouhé době. Jo? Kresba je perfektní, jako samo o sobě to funguje, ale já přesto musím jenom krčit rameny, protože nemám z toho dojem plnohodnotné suprácké knížky, tak jako u těch ostatních příběhů. Jdeme dál, znovuzrození hrdinů DC, který vlastně už není znovuzrození. V Americe totiž tenhle label přestali používat, prostě se z toho stalo normální DCčko. Když se kouknete na obálky, že jo, už nemají takovej ten bílej rámeček, už to nemá jednotný design, působí to víc jako klasický superhrdinský komiks, ale aby vám to ladilo v knihovně, tak zůstávají ty bílo-modrý hřbety. Akorát tady nahoře už nejsou proužky, ale je tam vždycky znak té dané série, jo, takže Detective Comics tam má netopejra, Flash tam má takovej malinký blesk. Tohle mi přijde úplně v pohodě, ale co mě dost štve, je, že z těch knih zmizelo číslování. Nedává to vůbec smysl, proč. Tohle to jsou 6. díly a ty dějové linky regulérně pokračují. Pokud si to bude chtít koupit v knihkupectví nějaký nováček, tak bude totálně ztracený, protože tam uvidí Flashe, který má na sobě 1, uvidí tam Flashe, který je bez čísla, podle mě nebude vědět. Ono to tam někde je uvnitř napsaný, vzadu vidíte, jaký sešity to obsahuje, ale už musíte vědět, po čem se koukat. Jo? Na první dobrou je tohleto hrozně matoucí a pokud budou všechny knížky bez čísla, no tak jako potěš. Vydavatelé asi ví, proč to dělají, ale mně tohle přijde divný. Dost už šťourání, pojďme se podívat na ty samotné komiksy. Flash, 6. knížka, Když zamrzne peklo, od Joshua Williamsona. Hele, Flash je fakt série, s kterou nešlápnete vedle. Všech těch 6 knížek si udržuje hodně vysoce nastavenou laťku. Myslím, jako nejhorší je ta 2, která byla furt jako solidní průměr. Jinak je to hodně dobře udělaný mainstream, který se soustředí jak na tu superhrdinskou linku a na ty akční rubačky, tak na civilní linku, že jo? Protože Barry Allen tady řeší svoje pracovní věci, to jsme hodně viděli v minulém díle, nechci spoilovat, tam se něco stalo a že on teďka nastupuje do vězení, kde musí něco řešit, kde je takový hodně přísný správce nad těma vězněma, vládne železnou rukou a Barry Allen je vlastně v takovém nepřátelském prostředí, snaží se v nich vidět to dobro, tak tam dochází k jejich takovému jako konfliktnímu pohledu a řeší vztah se svou přítelkyní, s kterou je to teďka docela na nože, řeší vlastně vztahy a pouta k těm ostatním rychlíkům a je to fakt jako dobrý mix, který mě asi nejvíc ze všech DC řad připomíná jako Spidermana tím svým pojetím, jo, že tam je to osobní drámo a i ta superhrdinská linka, Flash je taky červený, že jo. A velmi dobře jako vybalancovaná je tahle ta knížka, kdy první příběh Vzestup Singularity má 2 sešity, tady Williamson šlape na plyn, vrací se nám tu postava z předchozích dílů, nechci spoilovat, dojde tu k opravdu epickým bitvám, tady se exceluje kreslíř, takže když je tam ty rychlíci midlej, tak tam lítají blesky, cítíte z toho tu dynamiku, jsou to obrovský panely, které ani nemají takový ty okraje kolem stránek. Potom přijde druhý příběh, který už je o něco civilnější, odměřenější, odhrává se právě v té věznici a dojde tam k vraždě jednoho z ranařů. A protože to jsou ranaři, že jo, tak je do toho zapojený Flash, je do toho zapojený Barry Allen a zjišťujeme, co se tam vlastně stalo, kdo ho zabil a jestli ti vězni mezi sebou nemají nějaké tajemství. A je to strašně super nápad a hrozně mě mrzí, že tohle Williamson odmázl strašně rychle. Během těch pár sešitů fakt jako jde po těch podstatných věcech, ale bych si představit, že by to fungovalo mnohem líp, kdyby to byl prostor pro další dialogy a pro trošku víc té detektivní roviny. Jo, třeba v minulý knížce v závěru se hodně krásně představil ten správce Wolf, ten, který vládne té věznici tou železnou rukou, ale tady má roli jenom takového toho buzeranta, který vždycky přijde a řekne, ne, ale ne, ty to nevyšetřuj, protože my všichni víme, kdo to udělal a nepleť se mi do toho, ale chtěl bych vidět trošku víc jeho pohledu na věc, chtěl bych vidět střet nějakých těch ideologií, chtěl bych vidět jako lepší pátrání, než že se někam přiběhne a něco se bleskovou rychlostí dozvíme. Jo, jako furt je to solidní příběh, ale přišel mi místy jako úspěchanej. Co mě u něho taky rušilo, tak se v každém sešitě mění kreslíř. A to není úplně dobrý, pokud chcete, aby vás příběh táhl. Beru to, když se mění u různých příběhů, jo, ten Vzestup Singularity, ten 2sešitový, ten má jednoho kreslíře, v pohodě, potom přijde tady ta detektivka, a kdyby celá detektivka měla jednoho jiného kreslíře, je to dobrý. Tady bohužel se tříská strašně moc pojetí, někdo se snaží držet takový ten klasický jako mainstreamový styl, někdo jde víc do kartunu a hrozně se to rozpadá, ty rozdíly vás vždycky praští do očí a místo toho, abyste se hlouběji nořili do té záhady, tak vás to vždycky praští mezi očí a musíte si znovu zvykat na toho nového člověka. Takže Flash, Když zamrzne peklo, rozhodně dobrý mainstreamový komiks, pokud vás baví flashovská řada, tohle vás rozhodně nějak neurazí, ale je to za mě dost uspěchaný. Ale palec nahoru si to pořád zaslouží, pořád jako to nespadá úplně do průměru a pořád to plní tu roli, co by mainstream jako plnit měl, že vás to zabaví. Dál tu mám 6. Detective Comics, Stín nad netopíry, který opět píše James Tynion IV, kreslí to Joe Bennett. Ano, tady celou knížku dělá jeden scenarista a funguje to mnohem líp. A Tynion tady vlastně jede podle velmi osvědčené superhrdinské šablonky. Je to struktura příběhu, která vás jako úplně ničím nepřekvapí, ale je dělaná hrozně dobře. Že máme ten batmanovský tým, který se nám dostává trošku do krize. Na veřejnost prosáklo, že Batman jako neoperuje sám, ale že si pomalu jako buduje vlastní armádu a lidi mají strach, co to vlastně znamená. V minulé knížce se nám vrátila mezi živé jedna postava, takže to rád tam rozproudí dynamiku mezi ostatníma a řeší, jak ona tam teďka zapadne a co tam bude dělat a co to udělá s jinýma postavama, který tam zaujali nějaký místo a tahle ta postava tím místem otřese. A do toho se tam řeší i další jako vztahy, které se rozjeli v minulých knížkách. Jo? A samozřejmě to musí mít i supráckou linku, kromě tady té civilní přichází syndikát obětí, který se představil v druhém díle, rozjede svůj obrovský plán a Bat rodina je tady vlastně sražena na kolena a musí čelit obří krizi, která ohrožuje celý Gotham. Jo, čili velký zlo, hrdinové si sahají až na dno, aby povstali, aby se všim utkali, viděli jsme to xkrát, ale já mám tady tohleto téma v komiksech jako rád, mě tohle strašně baví číst a ten Detective Comics jsem si naprosto užil. Tady všechno funguje skvěle, nebo je to přesně ten komiks, kde mají jako vyvážený prostor charaktery postav, i ta suprácká akce, Tynion to ví, neváhá zpomalit, neváhá prostě věnovat několik stránek jenom tomu, aby se postavy mezi sebou bavily, abyste chápali, co cítí, jak se koukají na ty věci a potom šluz, skočíme třeba do scény, kdy záporáci obsadí Arkham a Batman tam musí jít vyjednávat a šluz, skočíme zase na další část týmu, která řeší nějakou krizi a fakt je to skvělý, je to opět takové to zlo, které by Batman sám úplně nezvládl, musí tady spolupracovat celý ten tým, dává to smysl, strašně jsem si to užil. Tohle je fakt jako skvělá věc, nebo dobrý, má to malinkatý chybky, nebo jednu malinkatou chybku a tou je závěr, to zlo je tady roztroušené do několika problémů a řešení jednoho toho problému přichází z ničeho nic, je to taková deus ex machina, asi nevím, jestli jako Tyneonovi došlo, že nemá prostor. Ta jedna dějová linka je fakt ukončená, podle mě hrozně hloupě a nevěřil jsem mu to. I když jako z hlediska motivace postav to může dávat smysl, tak z toho příběhového hlediska, když máte ty vysoké očekávání, tak to se úplně nepovedlo. Ale to je detail, z tohohle komiksu jsem byl fakt jako nadšený, otevřel jsem si ho a hltal jsem každou stránku. Joe Bennett, výborná kresba, tohle jsem si užil, prostě pokud máte rádi ty superhrdiny, řekněme klasický superhrdiny, který se mlátí s padouchama a je tam prostor pro postavy, tohle chcete. Jasný palec nahoru. A přejdeme k poslednímu dnešnímu kousku, kterým je Harleen. A tohle není klasická superhrdinská věc, nejde tady vůbec o žádný mlácení, ale je to psychologická sonda do hlavy Harley Quinnové, respektive do doktorky Harleen Quinzelové ještě předtím, než se z ní stala Harley. Je to projekt, který vychází v rámci Black Labelu, to znamená uzavřená knížka, ideálně určená pro dospělý čtenáře a já bych řekl, že je i ideální pro komiksový nováčky. Pokud máte v okolí někoho, komu se líbila Margot Robbie v Suicide Squad a chtěl by si přečíst nějaký komiks, veselému doporučte tohleto, je to její origin, nemusí na to vůbec nic znát a je to krásně udělaný a ta knížka se bude vyjímat v jeho knihovně. Stojí za ní Štěpan Šejič, který napsal, nakreslil, že Šejiče můžete znát už z několika knížek, které tady vyšly, z jeho autorské série Sunstone, dělal posledního Aquamana ve znovuzrození, dělal Dead Vigil a tady se rozhodl, že vezme takovej ten klasický Harleyovský origin, který nám představili v Šílené lásce, že co si budeme povídat, tam to bylo pro animovaný seriál, prostě, hele, Harley byla Jokerová psycholožka, zamilovala se do něho, propadla jeho kouzlu, hráblo jí a navlíkla si šaškovský obleček, začala s ním pobíhat po střechách a dělat lumpárny, no. My jsme to tak nějak jako všichni vzali, moc se v tom nikdo už dál jako nešťoural, protože všem bylo jasný, že to je takový jako lehce přitažený za vlasy. Právě Šejič přichází a snaží se tady tenhle ten proces stvárnit co možná jako nejrealističtěji. Takže sledujeme Harley, která přichází do Arkhamu, aby tam ověřila nějakou svoji teorii. Sledujeme, jak postupně propadá alkoholismu, depresím, jak na ní to prostředí nepůsobí úplně dobře. A holt to povede k tomu, že propadne i jako Jokerovu kouzlu. Pokud jste četli Sunstone, tak víte, že Šejič se velmi rád nímrá v psychologii a v myšlenkách svých postav, dělá to i tady. Ty myšlenkový pochody a motivace Harleen perfektně dávají smysl. Vidíte, proč dělá to, co dělá, vidíte, jak s ní Joker manipuluje a je to parádní. Já jsem si ten komiks jako fakt užíval. Osobně mám k Harleen jako jsem tam nějakou pidívítku, ale prosím vás, i když na něho budu teď trošku rejt, tak to neznamená, že by byl špatný. Opravdu jde o nadprůměrnou věc, pokud vás aspoň trošku zajímá Harley Quinnová, běžte si to koupit, je to fakt sakra dobře udělaný. Ta knížka je nádherná, český vydání je skvělý, kvalitní papír, hrozně krásně udělaný přebal, to vám tady nebudu ukazovat, to si třeba prohlídněte v knihkupectví, ať vám nekazím překvapení. A jsem jako strašně rád, když tady krváci, nebo nejenom krváci, když DCčko dělá takový ty jako uzavřený, dospělejší věci. To je třeba něco, co mě strašně moc chybí na současném Marvelu. Výtka číslo 1 směřuje na samotného Šejiče, který je fakt jako luxusní kreslíř. Jo? Má perfektní mimiku, krásný dvoustránky, vyhrává si s panelováním, vyhrává si s nějakýma metaforama, ale zvlášť pokud jde o tu mimiku, tak on kreslí furt stejně, ať už je to Bernadette z Vigilu, nebo holky v Sunstonu, nebo ta jako doktorka Quinnslová, tak ty postavy jako jsou hodně jako přes kopírák. Dobrý, tady můžeme říct, že ta Harleen je hodně šmrcnutá drobí, takže zas tak jako se nepodobá těm ostatním, ale vidíte tam ty jeho typické prvky. A já vím, že jako hodně kreslířů se opakuje, že Jim Lee taky vypadá jako v každý knížce velmi podobně. Právě protože Shade dělá hodně autorské věci, které mají jiný tón příběhu, jiný prostředí, jiný žánr, tak není úplně dobrý, když to vypadá všechno stejně. A druhá výtka je k samotné zápletce, kdy Shade vlastně v úvodovkách jenom převypravuje ten origin Harley Quinnové. Vy od začátku víte, co se v tom komiksu stane. Vy víte, kam to směřuje a není tam moc jako věcí, které by vás překvapily. Rozjíždí se tam dějová linka s Two-Facem, ale to je tak jako všechno. A díky tomu, jak je to hrozně natáhlý a jak je to nímrání v té psychologii, tak se přiznám, že mě to v některých pasážích i jako lehce nudilo. Protože není to třeba jako když si vezmete Ultimate Spidermana, tak tam taky, že jo, Petera Parkera kousne pavouk a on objevuje svoje schopnosti, ale právě protože to je ultimátní vesmír, tak se tam některé věci dějou jinak. Je tam nový záporák, máme tam nový pojetí strýčka Bena, tady Joker, Harley, všechno je jako... Je to realistický, ale ty postavy se chovají stejně. To jsem ještě neřekl, je tady asi nejvíc sexy nakreslený Joker, který jste kdy viděli. Poslední výtka se týká příběhu. Já jsem jako tady Šejiče chválil za ty myšlenkový pochody Harley. Všechno dobrý, ale čemu jsem úplně nevěřil, byl ten prvotní impuls, kde Harley propadá Jokerově kouzlu. Jo, chápu, že má deprese, chápu, že se necítí v Arkhamu úplně dobře, chápu, že se stává Jokerem trošku jako posedlá, připravuje se na ten výslech, ale ona se pak jako pouští jeho kazety a je tam taková jedna scéna, kde ona něco uvidí a to v ní něco přepne a začne o tom Jokerovi jako přemýšlet trošku jinak. A přitom mě to, co ten Joker řekne, přijde jako hrozná blbost a přitom je to jako něco, čemu by jako vystudovaný psycholog, který má už nějakou praxi a který je vlastně premiant, neměl úplně věřit a zvlášť, když jako ví, že Joker je manipulativní parchant, tak by měla být na pozoru. Jo? Tohle jako je jako jediná věc, která mi tam trošku kazí to nadšení, ale jinak je to uvěřitelný, jinak je to fakt jako strašně dobrý. Abych do toho komiksu jenom nerýpal, tak on má samozřejmě spoustu pozitiv, že jo? I když je ta Šejičova kresba jako u těch ženských postav hodně podobná, tak jako furt je skvělá. Líbí se mi, že on tady pracuje třeba s nočníma murama, který má ta Harley. Ty jsou vytvořený impozantně, je tu nádherná práce s barvama, jsou tu místy výtečný dialogy, hnedka na úvod se Harley baví s tím Two-Facem Harvey Dentem, ještě než prošel tou proměnou, ten na ní tlačí, aby zastavila ten svůj výzkum, protože by to mohlo vést ke zvýšení zločinu. Povídají si o té jeho minci. Výborný dialog. Naprosto z něho chápete tu podstatu těch postav. Strašně se mně líbí, jak tady Šejič pracuje s Batmanem, který se v tom komiksu sice objeví, ale nikdy tady není za toho zářného, temného rytíře, za toho posla spravedlnosti. Vidím ho toho tak, jak ho vnímá Harley. Je to Batman, který... A to si přečtete sami, nebudu spoilovat, ale stvárnění Batmana je tady skvělý. Joker je tady výborný manipulativní parchant. Ne, ale fakt Šejičovi jako jde. A i přes ty pídvítky si tohle přečtete. Pokud máte rádi Harley. Pokud máte rádi Harley. Já nemám rád Harley Quinn jako postavu. Tohle mě bavilo, tohle jsem si fakt strašně užil. Jděte do toho. Asi zbytečně v tom hledám chyby. Tím jsme projeli superhrdinský komiksy za květen a červen. Komiks měsíce hele, bude hrozně těžký určit, protože tady mám dva jasné favority a jsou to dvě věci, které prostě není fér mezi sebou porovnávat. Pokud jste zastánci tradiční superhrdinské linky, Detective Comics, tohle je jako měsíční série, která je dělaná sakra dobře a která má všechno, co by měsíční série měla mít. Akci, postavy, emoce. perfektně napsaná týmovka a pak je to samozřejmě Harley, která je něco úplně jiného, která je autorský projekt, která je hodně jako osobitá, svá, psychologická, pomalá a dělá něco, což třeba ten Detective Comics ani z principu dělat nemůže. Tyhle dva komiksy jsou za mě must have a pokud ještě nečtete Detective Comics ze Znovuzrození, běžte to napravit. Já se budu těšit zase asi za ty 2 měsíce. Mějte se fanfárově a komiksu zdar!